Pojďte všichni! Dámy a pánové, nebudu to znovu neprodlužovat, protože si sám nepohodl, nepotřetí na žádné velké ceremonie. Myslím si, že byste měli být rádi, že mezi sobou máte takového občana. Dámy a pánové, český příma. Čestmíre, jsme na tvém závodě v Aši Strongman Games Aš. Zvítězil jsi, ale byl to speciální závod, protože to byl závod týmu a ty jsi byl v týmu s Honzou Šalatou. Jak se po závodě cítíš? Tak prvně díky moc, že jste dorazili. Moc rád jsem vás tady viděl. Tebe i Kubu. Cítím se úplně rozsekaný, jako vždycky na takových závodech. Letos ta organizace, ty všechny věci byly strašně náročný. Fakt jsem byl do dneška, do rána, za sebe tak strašně nasranej, co jsem si na sebe upletl. Prostě fakt to je, nedokážu si potom někdo představit, prostě úsporná závody, který tady nemají absolutně žádnou tradici, absolutně žádný jakoby mustr, podle kterého se řídit. Takže jsem nevěděl váhy, jestli jsou moc, málo, disciplíny jsou dobrý, nejsou dobrý, atraktivní, neatraktivní. Takže prostě hlavně po té pořadatelské stránce strašný halus, opravdu. No a jinak závody, těžký, náročný, to, co prostě k Aši patří. Už máš hotovo. S čím jsi spokojený a s čím nejsi spokojený po organizační stránce? Hele, takhle rychle asi tělo nekážu říct. To si potom musíme, já pak dám jakoby na, ne teda na všechny názory, tady zase budu číst na Facebooku, jak si to Šíma udělal na sebe, jak nějaký hovna, tady jako naštěstí na to nějak nebudu reagovat, ale jakoby na lidi, kterým záleží, aby mi řekli, třeba mě pak zajímá tvůj názor, od Michala Širučky, Tomáša Lingala a další prostě lidi, kteří tomu trošku rozumí a motají se kolem toho, aby mi řekli prostě, jaký měli z toho pocit. Některé věci se mi zdály takový, že byl zbytečně zdlouhavý, to se mi nelíbilo, ale jinak teď v tuhle chvíli jsem spokojený a jsem hlavně strašná, že to mám za sebou. Co pro tebe znamená, že jsi mohl být v týmu a závodit spolu s Honzou Šalatou, který je pro tebe hodně významný a speciální člověk? Přesně tak, ale to bylo, já nechci, aby to vypadalo jak nějaký trouba, ale prostě to bylo splnění snů, prostě to bylo, že jsem fakt, že jsem mu to nabízel někdy, já už nevím, začátkem roku, koncem roku, milion, nevím, tak jsem prostě moc nedoufal, že mi na to řekne jo. A když se potom rozhodl a řekl mi, myslím, že začátkem března, že teda do toho se mnou půjde, tak jsem byl hrozně rád a myslím, že to dopadlo úplně skvěle a že myslím, že ani on snad nebude litovat, že do toho šel. Je něco, v čem tě Honza překvapil? Ale tím, že jsme jako spolu trénovali, tak jsem prostě viděl na těch trénzích, jak mu stoupá ta výkonnost, takže prostě je jasný a myslím, že Honza mě nebude naštvaný, řekne, že prostě v některých statických disciplínách prostě ta síla tam není ještě taková, jako byla před těma 5-7 lety, když byl v tom závodním zápřahu, ale prostě na té rychlosti, na té dynamice, třeba při tom přetahování, prostě myslím, že jste viděli, že nestratil vůbec nic a guma, jeho parádní disciplína prostě, já myslím, že je super, že prostě to byl Honza, jako známe za starý dob, no. Měl jsi během závodu nějakou slabší chvilku, kde tě Honza musel podržet, anebo bylo to třeba i naopak, cítil jsi něco takového? Hele, on mě uklidňoval jakoby celou dobu, já jsem bral, že starší a zkušenější, jak tady nevýbíravě Leoš několikrát zmínil, našemu týmu je přes 80 let, že jo? Takže jako dva staříci prostě tady zkouší odolat mladým vlčákům. Takže jako tady v tom super bylo, třeba teda to jsem opak nechal na těch koulích, kdy jsem prostě zariskoval, šel jsem tady 170, ale bohužel jsem si do toho poranil biceps. Takže potom už jste viděli, že jsem nastupoval všude se zavázanou rukou a tam ve mě hodně zatrnulo a říkal jsem si, ty vole, doufám, že závody skončily. Ty toho normálně na závodech moc nenamluvíš, ale já jsem tě sledoval s Honzou a vy jste se hodně bavili. Užil jsi někdy nějaký závody víc než tady ty? Hele, ono tak možná vypadalo, ale upřímně jsem si
užil možná tak před poslední disciplínou, už jsme měli náskok 15 bodů a kdyby jsme do té poslední disciplíny nastoupili, tak jsme vyhráli, jo. Tak možná v tuhle chvíli jsme si už začali ty závody užívat, jo. Ale já nejsem zastáncem toho, jakože těžký závody, strongman závody, že se dají užívat, no. Já se neužívám, já je protrpím, já je pronervuju, já je prostě trpím bolesti a dalšíma věcima, ale že bych si to fakt užíval, takový masochist asi nejsem, no, nevím. Já jsem teďka dokončil rozhovor s Lohošem a je to asi 2 týdny zpátky a Lohoš mi říkal, že závody v Golčově Jeníkově v podstatě nesnáší, jsou pro něj strašně těžký, protože jsou doma, je na něj strašný tlak, má strašně zařizování. Ovlivňuje tady to nějak ten tvůj výkon, nebo tady to už ses naučil zvládat v pořádku? Ne, tak jednak tvůj rozhovor jsem četl, moc hezký rozhovor, super. Hele, ty závody jsou vždycky jsou specifický, že to jsou domácí závody, protože prostě cítíš tu tíhu zodpovědnosti a proto jsem třeba i letos jakoby udělal tu změnu. A bylo to právě z toho důvodu, že jsem říkal, všichni prostě čekají, 6x vyhrál, no jo, budou 7 závody v Aši, no jo, to vyhraješ, to máš jasný. Ty vole, lidi, zpamatujte se, to nemám jasný. Dneska říkám, na 3. stipě na koulích jsem si poranil biceps, myslel jsem, že závody pro mě skončily. A to se může stát při první stipě, kdykoliv prostě. Takže jako, ale právě, že jsem jakoby nechtěl, aby to jakoby takový nějaký řeči byly, jakože, tak jsem říkal, pojďme udělat něco úplně novýho. No a o tom teda, jak mě to zase stálo hrozně moc sil a energie, tak to jsem už říkal, no. Takže než víc než těžký závod na těch závodech je pro mě právě jakoby ta tíha zodpovědnosti za ten celek prostě, za ty závody, aby to dopadlo. A moc mě těší, že většina amatérů, se kterými jsem se pak potkal a bavili, tak mi jako děkovali za super závody, že to užili. Tak doufám, že tak bude většinový mínění a jsem strašně rád, že to mám za sebou prostě. Poslední otázka, na jakých závodech tě uvidíme příště? A nebo pokud můžeš říct víc závodů, kde tě uvidíme? Honzo, vůbec nevím. Já jsem to bral, že tohle možná je můj poslední závod. Ale to je jako tajný, takže to ani neříkej. Ale prostě nevím ještě, uvidím. Děkuju za parádní závody, jak amatérskou část, tak i profesionální. Moc jsem si to užil. Odvážný nápad, ale povedl se vám to. Díky Česmíre, ať se daří. Super, to já moc děkuju tobě a jsem rád, že tady byl. Fakt jsem rád, že jsi dorazil naše závody a za tvoje hodnocení ještě radši, takže díky moc. Thank you.
máme to za sebou zdárně, rok zase utekl, tak díky moc, že jste se všichni vyrazili. Děkuji ještě jednou takhle panu Beránkovi, díky úplně místo stále služit, jak nám dorazil ti. A hlavně děkuji všem sponzorům, podavačům všem, kteří se na tom podíleli, protože my tady si tento předvádíme, ale bez tady tí podpory a bez tady toho zázemí to nešlo. Takže díky moc a jsem strašená, že letos se tenhle model doufám, že osvědčil. Teda doufám, že Honza nelituje toho, že toho šel se mnou. Mlčí, takže asi nelituje. Nerozumí otázce, ano. Tak to nebudu protahovat, díky moc, že jste ještě dorazili a fajn večer. Děkujeme.